then one day you find 10 years have gone behind you. No one told you when to run. You missed the starting gun.
Jsme policisté krajského ředitelství policie Hradec Královéhradeckého kraje. Jsou tady hlavně zástupci cizinecké policie, kteří přivezli speciální vozidlo Schengen Bus, který je na vyhledávání padělaných dokladů a cenin. Dále máme tady eskortní vozidlo na přepravu cizinců, uprchlíků. Dále jsou tady zástupci dopravní policie, kteří přivezli sebou dálničního Passata na měření rychlosti. Vzadu vidíte policisty z cizinecké policie, z ředitelství cizinecké policie, kteří mají sebou speciální psy na vyhledávání bomb a drog. Mají zde pyrotechnický oblek a různé zbraně. Máme sebou taky stánek preventivní činnosti, kde teda jsem mohla děti vyzkoušet, jak mají správně chodit přes přechody, nějaké dopravní značky, jak se chovat na ulici, na silnici, jak se správně jezdí na kolách. Děkuji, teď už skandál. Učitelé ve škole si mě moc neužili. Školu se flákalami netušili, že bude muset živit rodinu. Všude jen 3 5 na hodinu. Bylo mi z toho dobré. Pak přišel chlápek v čuprvobleku a kolem ramen mě vzal. Životní nabídku mi udělal. A já mu říkám, pane, já vám neodolávám. A co se stane, tak to neodhadnu. A já vám říkám, pane, já vám neodolávám. A co se stane, tak to neodhadnu. Jsme do jeho paláce, tam 30 služebníků na place. Pak zjistil jsem, že je to rodina, k večeři byla psí konina. Ole fuj, kašlu na pantofle, mám mokasíny a místo tesilek jen starý džíny. 4 proužky má moje mikina, jsme z Lakatoše prýma rodina. Hey! A já vám říkám, pane, já vám neodolávám. A co se stane, tak to neodhadnu. A já vám říkám, pane, já vám neodolávám. A co se stane, tak to neodhadnu. Po městě jezdím si všudulik a tajně řídím tuhle republiku. A věřte mi, že nedělám to sám, jsem rumunský mafián. Na krku kočičí zlato, a tenhle život stojí za to. A kdo je víc, já jsem svůj pán, rumunsko-romský mafián. A já vám říkám, pane, já vám neodolávám. A co se stane, tak to neodhadnu. A já vám říkám, pane, já vám neodolávám. A co se stane, tak to neodhadnu. Prachy skončily v automatech, všecký japerník mě už dochází dech. Tak boty z betonu si nazouvám, tak končí slavnej mafián. Tak děti, koukejte se učit, snad pro vás budu poučení. Kdo nemaká, ten končí na dně přehrady. Bez práce prostě koláč není. Ahoj!
inside.